diamonds are forever. Co si představit pod ženským rugby a jak probíhá taková příprava na exibici? Za mnou žolky potí krev a já si jdu vyspovídat trenéra. Co připravujete, na co holky teď trénují? Holky trénují na exibiční turnaj, který bude 26.5. Bude to vlastně na písku. Je to první turnaj, potom bude následovat druhý turnaj 23.6. Ty pravidla jsou stejná, jako když se hraje normálně, beach rugby v létě, nemáme žádný jiný pravidla. Dá se říct, jestli je náročnější povrch písek, nebo jak hrajou chlapy? Ne, určitě, písek je určitě náročnější, už z toho, že se dopravy boříte do něj až po kotníky. Teďka je trošku lepší, že pršelo předtím, že je jakoby tvrdší, ale někdo opravdu to fyzicky náročně, 2x6 minut, myslím, že bude stačit. A to je dobře, že jsi to zmínil, že pršelo, protože holky trénují opravdu za každých okolností, každé situace. Jak často trénují? Holka trénují 2x to má na hřišti, na trávě, jednou na beachi, plus můžou chodit, jak budou chtít do fitka. Máš nějaký oblíbenkyně? Já vím, že když je vždycky tým, tak ono se říká buď nestranný a tak, ale určitě máš. Je to tak? No, snažím se být jakoby nestranný, ale jsem trenérem jednoho týmu, tak vždycky tomu týmu jakoby se snažil být ten tvrdší než na ty ostatní. Hele, co to s tebou dělá? Jsou to přece jenom sexy holky? Já jsem na spodek mrtvý, takže v pohodě. Přítelkyni to třeba nevadí, že trénuješ takhle spoustu krásných ženských? My už to máme za sebou tohle. Když to srovnáš s těma mužskýma, dokážou být holky opravdu tak stejně průbojný a tak stejně silný a jít do toho opravdu naplno? Myslím si, že ty holky mají hodně víc někde elánu než ty chlapy, jo. Chtějí i třeba víc dosáhnout, dokázat. Co tady trénujeme už delší dobu, tak vidím u nich ty pokroky, které by třeba chlapé neudělali za tu dobu. Že holky začínaly úplně z nuly, tak dneska jsou docela hodně daleko. Ty sám jsi rugbysta? Ano, ano. Jak dlouho už? Asi o 6 let hraju, takže už je to celkem nějaký pátek. Takže trenér na svém místě, tak já držím palce. Díky moc. Terko, jak jsi se dostala k rugby? Takže já vlastně rugby znám už od malička, protože můj táta hrál rugby za Spartu, i za český nároďák a můj brácha hraje rugby za Spartu. Takže já jsem ten sport milovala od malička, chtěla jsem ho hrát vždycky, akorát máma mi to nedovolila, protože mi řekla, že nebudu vypadat jak holka. Takže jsem šla tančit, no a pak když přišla možnost sexy ligy, tak vlastně já trenéry všechny znám, protože hráli s tátou. Tak se mě zeptali, jestli bych to nechtěla zkusit, no tak jsem to zkusila. A seš tu? Kecá ti do toho taťka? No tak určitě, jako po prvním turnaji, který jeho kamarád vlastně celý natáčel, tak jsem tady měla hodinový proslov o tom, co jsme dělali špatně a co dobře, takže určitě do toho kecá. Kolik vás holek momentálně trénuje? Momentálně bych řekla, že nás je na tréninkách okolo 30 holek, no doufejme, že se to zlepší. A jeden tým se skládá z kolika? Jeden tým přibližně z 8 až 10 holek. Který se prostřídávají teda. Ano. Co třeba nějaký zranění? Já jsem se byla podívat na vás, vím, že kdy to bylo opravdu tvrdý. Nějaká krev z nosu a tak dále a tak dále. Jak to máš ty? Já, no tak jako žádný vážný zranění jsem neměla, ale samozřejmě když jsem začala hrát sexy ligu, tak jsem začala se hejbat a sportovat po nějakých 2 letech. Takže samozřejmě to bylo znát, protože mě bolelo koleno a natáhlý tříslo a achilovky, bylo to nepříjemné, ale samozřejmě jela jsem přes bolest, no a teď je to myslím, že super. Berete to spíš jako srandu a pobavení, anebo opravdu vyhrát? Já myslím, že je tam i sranda, i pobavení, ale samozřejmě chceme vyhrát. Já myslím, že zrovna náš tým je takovej, že se fakt snažíme a fakt trénujeme, pravidelně chodí nás nejvíc, takže si myslím, že určitě to bereme vážně. Co trenéři? Trenéři jsou super, trenéry milujem, trenéři... To je jasný, co by měla říct. No jasně. Hele, a ještě mě zajímá jedna věc a to je finanční náročnost. Jak to máte?
Zatím teda je to z toho, že se bude vybírat vstupný vlastně na tom prvním turnaji, ale samozřejmě, kdyby se našel nějaký sponzor, tak určitě nebudeme proti. Jaký jsou vztahy s holkama? Já vím, že vždycky spoustu ženských pohromadě nedělá vždycky úplně dobrotu. Máte nějaký hádky? Hádky, já myslím, že jako hádky úplně nejsou, myslím, že jsme se sešli jako super parta, všichni si rozumíme, dá se říct, že i mezi týmama jsme kamarádky. Kdyby někdo měl zájem z diváků a chtěl se přihlásit, nabíráte ještě nový holky? Určitě nabíráme, máme tréninky v pondělí, ve středu a v pátek. V pondělí a v pátek máme na Spartě, v pondělí od 8 hodin večer, v pátek od 5 hodin a ve středu máme tréninky tady od 8 hodin. Takže kdykoliv by kdokoliv chtěl, tak může přijít. Tak jo, tedy děkuju. Já děkuju. Za mnou se pomalu stmívá a holky to stále nezdávají. Vy si počkejte na exibici 26.5. v centru na Korábě. Diamonds are forever.